Zdravím všechny pařny, jmenuji Michal nebo Dust. Vítejte u mého dalšího komentovaného zápasu ze hry Dota 2. A dneska tady máme Mordredu. Chtěl jsem udělat Mordredu už nějakou dobu, ale neměl jsem v podstatě žádnou hru. Až jsem tady objevil nějaký svůj save někde s Mordredou, takže uvidíme, jestli to bude nějaká dobrá hra. Myslím, že teda je dobrá hra. A pustíme se do toho. Phantom Assassin, neboli Mordreda, samozřejmě carry. Může se stát velice silným carry, ale potřebujete strašně dobrý farm s ním. Nebo ne strašně dobrý, ale potřebujete dobrý farm, aby byla účinná. Mám Quelling Bladeu, abych se trošku pojistil. Mám dvě tanga, abych mohl dlouho vydržet na léně. Myslím, že jedny jsem si nechal koupit od Rubika, abych měl na Quelling Bladeu a ještě na Slippersky, protože Mordreda začíná se strašně nízkou base damage. A mám ještě jednu salvu. A mým úkolem, a to nám nezačíná moc dobře, mým úkolem je se prostě hrozně nafarmit a potom všechny rozsekat. Nepamatuji si přesně, jaký build pojedu, protože můžete jet spousta věcí. Můžete jet Helm of Dominator na začátku, můžete jet Drummy na začátku. Je v podstatě hodně možností. Většinou si koupím Poorman Shield, jak si můžete všimnout, protože mi to přidá nějakou agilitu a taky to bude blokovat 20 nebo 40 nebo kolik tam je. Bude to blokovat 20 damage se 60% šancí. To znamená, že s tím budete moct poměrně dobře tankovat vlny creepů, kdyby na vás nabíhaly třeba uvěšky a vy jste se jich nemohli nějak dobře zbavit a museli byste běhat kolem věžky a mezi tím se je snažíte zabíjet, tak Poorman's Shield je k tomu vážně dobrý. Botky zatím nepotřebuju. Tato linea nevypadá nějak nebezpečně, protože proti mně hraje Ogre Magi na solo offlane, pravděpodobně mají Lone Druida v džungli a mají Gyrocoptera dokonce na midu. A Kanku mají nahoře s Traxou. Mají to hrozně divně rozestavený. Ale Rubik odvádí dobrou práci, co se pulování týče, dokonce i double stacknul, jak si můžeme všimnout. Pravděpodobně pojedeme dneska trošku víc na free kameru. Vidíte, double stacknul, když tam bylo, když byla 53 sekunda, tak natáhl ten jeden camp na sebe a jak s ním utíkal pryč, tak mezi tím se tam na minutě spawnul další camp a on potom mohl oba a ty dva kempy natáhnu na tu naší vlnu a tím ji bloknu. A tím pádem samozřejmě já tady teďka musím tankovat tu vlnu creepů, k čemuž mi samozřejmě pomáhá jak Living Armor Trienta, což je moc pěkný, tak mi k tomu pomáhá i ten můj Poorman's Shield, který jsem si koupil. Pravděpodobně bych preferoval, kdyby Rubik mi tady na tu lane vůbec neles a snažil se jenom zabíjet neutrály, ale to má o něco, to má trošku složitý, protože Arsa už je v džungli. Z nějakého důvodu se mu nechtělo být na offlane. Nechtělo se mu být na offlane s Ruftralenem, s Trient Protectorem. To znamená, že se rozhodl, že bude junglit. Ale naštěstí Rubik pořád puluje a pokud to takhle bude pokračovat, tak já budu spokojený a budu moct tady být na lane sám. Je to hlavně z toho důvodu, že Ogre Magi pravděpodobně mě nepřefarmí. To znamená, že my ho tady v podstatě necháme získávat XP, protože hrozba toho, že by Ogre Magi se vymknul kontrole a začal všechny zabíjet, je velice malá. To znamená, že on mě tady nechá samotnýho Rubik, já tady budu mezi tím sbírat zkušenosti a budu tady sbírat Last Hity a budu zhruba na stejném levelu jako ten Ogre Magi, když tady budu sám a nebude sem Rubik. Samozřejmě může sem čas od času přijít a trošku ho zastrašit, což nikdy není na škodu samozřejmě. Ale já prostě budu hrát tu farmící roli, nebudu se starat v podstatě o nic okolo mne a budu se snažit získat co nejvíc lázitů. Koupím si facebooky, protože
ty vám přidávají 24 damage hned do začátku, což je dobrý s Mordredou, jejíž ultimate je to, že vám máte šanci na hrozně velký critical damage s ohledem na to, kolik máte damage. Samozřejmě. Takže proto si je koupím. Mám plus 24. Mimochodem její první skill Stifling Dagger. Vystřelíte na nepřítele, zpomalí ho to na určitou dobu a dává to damage. Dává to pure damage, jo? Na to pozor, to znamená, že když to někomu dáte na čtvrtém levelu, tak mu to prostě dá 200 damage a není to ničím blokovaný. Kromě samozřejmě rezistence vůči magii. Phantom Strike, můžeme říct Blink Strike, to bude tak. Phantom Strike, teleportujete se k nepříteli na 4 ataky máte, o 100% zvýšený attack speed a je to navzdáleno zhruba tisícovky, nebo ne zhruba, ale tisícovky, takže je to poměrně daleko, jak si můžete všimnout. A to, že zautočíte 4 ataky strašně rychle po sobě, samozřejmě vám zvyšuje šanci, že některý z nich bude coup de grace, což je ten critical hit. A jeho třetí skill, co je pasivní blur, máte šanci na evasion zvýšenou na poslední level až 40%. Já tady to se v podstatě ze začátku vyplatí vzít jenom jeden level toho, jo, protože to prvotní zvýšení o těch 20% je nejvyšší. Jo. Jeden atak z pěti nepřítel misne je hodně dobrý samozřejmě. Dá se to trošku anulovat, když si proti vám někdo koupí MKBčko, Monkey King Bar, protože to má True Strike a to znamená, že tomu je to jedno Monkey King Baru, jestli máte evasion nebo ne. Ale na to teďka není důležitý. Většinou to, se to dělá tak, že vezmete na začátku prostě jenom jeden level a těch prvotních 20% je nejdůležitějších, takže to tam na chvíli necháte a zvlášť tady to samozřejmě nepotřebuju. A tenhle evasion je aktivní, když v rádiusu 16 jednotek kolem vás se objeví nepřátelský hrdina. Takže dá se tím dobře skautovat, jestli jsou někde kolem vás nepřátelé, neviditelní nebo něco podobného. Teďka bychom ho pravděpodobně mohli zabít. Zvlášť, když se nám podaří ho krytnout, vidíte Stifling Dagger a už mi ho Rubik nechá. A kryt za 227. A on je mrtvý. Samozřejmě viděli jste, že předtím jsem dal kryt creepy za 303 a tomu za 227 je to kvůli tomu, že samozřejmě je to redukovaný armorem, proto je tam takový rozdíl a navíc jsem měl Quelling Bladeu, takže hlavně to bude tou Quelling Bladeu. A Ogre to vyloženě neocenil, ale bylo to samozřejmě dobrý první kill. Přesně takhle by to mělo probíhat. A teď už mám coup de grace, mám asi tak o 3 levely na toho ogra, možná jenom o dva, ale i tak je to vážně dobrý. A já si tady v podstatě teďka na té lajně můžu dělat úplně co chci. Koupil jsem si Helm of Iron Will, to znamená, že půjdu do Helm of Dominator, což můžete tím ovládat creepu a zároveň máte lifesteal a přidává vám to armor a 20 damage, takže to je taky dobrá věc. Pokud dostanete, já se to snažím tu Mordredu spíš hrát jako aby byla účinná hodně brzy. To znamená, že takový víc levnějších itemů, ale který se vám opravdu hodí do krámu, jako jsou ty facebootky, ten Helm of Dominator a ten Poor Man's Shield. Všechno mi to přidává damage. Mimochodem, tu Stifling Dagger, jelikož na poslední rounu stojí jenom 15 many, tak je a má strašně dlouhou range, vidíte? Asi zhruba kolem něco přes 1000, tak 12 jednotek bych typoval, protože to je víc než tady to, ale teda je to méně než Blur, ale víc než Blink Strike, tak se s ním dá strašně dobře dorážet creepy. Takže kdybyste měli nějaký těžkosti na lane a nemohli se dostávat k lázitům pořádně, tak tu nebojte se používat tu díku prostě jenom na dorážení creepů. Taky co můžete udělat, samozřejmě koupit si Ring of Bezilos, jo, aby se vám doplňovala mana, používat Stifling Dagger na dorážení creepů a v podstatě nepřijdete o žádnou manu a z toho Ring of Basil se potom postavíte Ring of Aquila s Wraithbandem. A takže to je taky takovej další early game item, který se poměrně dost staví, abyste ze začátku něco přežili, ale zároveň už i ze začátku byli účinní. A jak vidíte, už mám poměrně slušný damage, stovku, takže to není
vůbec špatný, akorát si šetřím na to, abych si koupil Mask of Death, ne, to není Mask of Death, je to, jo, teď je to Morbid Mask, jo, abych si koupil Morbid Mask a spojil to s Helm of Iron Will a postavil si Helm of Dominator a tato lajna probíhá přesně podle mýho plánu. V podstatě takhle v profesionálních hrách dost často uvidíte někoho hrát, jo. Prostě je carry na jedné lajně a stráví tam prostě 15-20 minut zabíjením creepů a podobných věcí, hrozně se nafarmí a pak jde bojovat. A toho se tady tak trošku snažím docílit. Já podívám se, jestli se děje něco nahoře. Tam se nic neděje. Mezitím nemáme nikoho na midu, protože tady ty dva se tady snaží něčeho docílit z nějakého důvodu. Arsa s Rubikem pořád běhají v naší džungli. Pravděpodobně by bylo lepší, kdyby Rubik šel gankovat a nebyl tady v té džungli a nebral farm Arsovi. Kdyby například šel sem a zabili tady Traxu nebo toho Kanku. Pořád je to samozřejmě nebezpečný, protože Traxa se může nafarmit stejně jako já, jo, jenže mám takový pocit, že jí tam Kanka stejně bere farm, jo. Vidíte, 27-25, kdyby tohle všechno nechal, tak má teďka 52, logicky, a je na tom daleko líp. Tady máme zase samozřejmě další kill, je to naprosto jednoduchý fadeball od Rubika, telekinézy, já mu hodím Stifling Dagger, blinknu se k němu a pak někde tam doufám v to, že tam bude kryt a toho zabije. To je trošku problém, samozřejmě Mordredy, že musíte doufat v to, že se vám někde podaří dát kryt, protože v tom vlastně tkví její síla v krytech. Skoro v ničem jiným. A teďka samozřejmě můžu trošku tankovat tu věžku, protože mám ten blur, to znamená, že mám evasion. A věžka je moje. Paráda, s tím se nám vypadá, že možná na naší horní laně se něco děje. Ne, Kanga to vzdal. Já myslel, že to obkrouží a budou chtít zabít Trient Protectora, ale to se nestalo. Rubik jde zpátky do báze, pravděpodobně pro manu z nějakého důvodu. Teď Kanka se k něčemu chystá na midu, jak tak vypadá, ale pravděpodobně z toho nic nebude, protože OD ho pravděpodobně sám nezabije. A vidíte, takhle to přesně chodí. Blink, jo, a crit a mrtvej. Bylo to takhle jednoduchý, pojďme se na to ještě jednou znovu, protože jsem to lehce zmeškal. Tak, akorát jsem tady náhodou narazil na gyrocoptera, protože jsem šel na mid, jelikož na dolní laně nic dělat nemůžu, když je ta věžka zabitá. Prostě mu hodím degru a doufám v crit. A crit přišel jako poslední rána. Sice jsem dostal i tu jeho raketu, i v oboje jeho ulty, jelikož je to na prvním levelu, tak mi to v podstatě nic neudělal. Použiju svoji salvu, když ji mám, a tohle jsem byl schopný udělat v podstatě díky tomu, jaký mám itemy, že mám Pullman Shield, Facebootky a Helm of Dominator. Co můžete často vidět, že Mordredy dělají, že... teď je ta Degra, myslím, netrefila, protože ho akorát Astral Imprisonmentnul. A s hastem je hodně těžký ho zabít, stejně by ho ta Degra vůbec nespomalila. Co taky občas uvidíte s Mordredou je, že někdo bude stavět Battle Fury. To je hodně, hodně zastaralý build. Dřív, když jsem byl ještě malý pivo, tak jsem taky stavil za ní Battle Fury, protože ty její kryty se samozřejmě potom promítnou do toho klívu, který dostanete z Battle Fury, takže dáte hodně damage hodně lidem kolem sebe. Ale tenhle build je zaměřený v podstatě na to, že dostanete Battle Fury někdy v 15. minutě, v 16. minutě, něco podobného. A pak prostě budete zabíjet creepy, budete do džungle, budete zabíjet kempy, budete se měnit mezi džunglí, lajnou. To už i teďka by to bylo vážně špatný, už jenom kvůli tomu, že máme Arsu v džungli. Jo, to je fakt výborný, už jenom kvůli tomu, že máme Arsu v džungli a já bych mu bral farm. A hlavně bych se nemohl zapojovat moc do boju, jako se zapojuju teďka. Co je na ní? Další věc, která je na ní naprosto výborná, si můžete všimnout, je... wow. Wow, ten zmizel. Je
ta dálka, na kterou může iniciovat. Všimli jste si, že já jsem byl tady a Traxa byla někde tady. Já jsem jí hodil degru, pak jsem se k ní portnul a zabil jsem jí. Protože tam byl jeden, stačilo jeden crit a ten mi dal za 300 a to v této fázi hry je skoro polovina jejich životů. A přesně to samý jsem potom udělal Lone Druidovi. Je fakt, že neměl nahozený ulty, což pravděpodobně byla ta hlavní věc, co ho stála život, protože měl málo životů. Ale nakliknul medvěda na Rubika, hodil mu root, už si říkal jo, Rubik je v podstatě mrtvej, ale samozřejmě místo abych šel na medvěda a snažil se zabít jeho, tak jsem skočil na toho Lone Druida, protože měl málo životů, teda daleko méně životů než ten medvěd. A dal jsem mu jeden crit a v podstatě jsem ho zabil a tím pádem jsem zachránil i toho Rubika. Takže díky tomu, jaký jsem udělal rozhodnutí v průběhu začátku v těch prvních 15 minutách hry, tak už si můžete všimnout, že to mělo velký dopad na to, jak se ta hra vyvíjí. Protože díky tomu, že můžu bojovat takhle brzy, tak se můžu zapojovat i do těchto genků a do pushů a nemusím jenom stát na dolní lajně nebo být v džungli, jako to dělá Arsa teďka celou dobu a farmit. Další věc, kterou jsem si říkal v této fázi, to většinou tak dělám, je, že jsem si postavil Cranium Basher, ono už to nemůže Cranium Basher, už to jmenuje jenom Skull Basher, no, tak to je obsahuje samý Cranium Skull, to je jedno a tatáž. A je to z toho důvodu, že zase mi to přidá damage, přidá mi to nějaký životy a když se mi to podaří dostat do 15. minuty, tak je to naprosto skvělý early game item. Jo, máte šanci na ministune, což je výborný, protože zase funguje to stejně jako s tím crytem, když se zamyslíte, protože se k někomu portnu, dám 4 rychlé útoky a čím víc samozřejmě a čím rychleji ty útoky dám za sebou, tím větší mám šanci, že někoho stunu. Mrtvej. Další mrtvej a všichni tady prostě jenom umírají. Vůbec se na mě nezaměřujou, z nějakého důvodu až teďka pravděpodobně umřu. Ne. Ale jakož mám Facebook, tak jsem dost rychlej. A neměl by to být zas takový problém. Ale pravděpodobně se na mě měli trošku víc zafokusovat. Ale pořád vidíte, že to nemáme úplně vyhraný. Oni mají zase dobrý teamfight, jo? Protože mají kankovou loď, jo? Takže to je dobrý teamfight skill. A potom mají gyrocopter volty, to je taky dobrý teamfight skill. Teď jediné, co jsem se snažil udělat, je bejt těsně v jejich vizi, když mi vyprší neviditelnost, aby si mě všimli a šli za mnou a mezi tím Trient mohl v pohodě utíct. Takže to byla taková diverzní akce, se mi odlákala, už bych si konečně měl vzít ten Skull Basher. Takže pokud se vám podaří docílit, že dostanete Facebooky, Helm of Dominator, Pullman Shield, ten Skull Basher takhle brzy, tak se to rozhodně vyplatí koupit. A nemám ani úplně, sice rozhodně bych mohl mít víc životů, kdybych si koupil například Dramy nebo něco podobného, ale mám 1000 životů, to není zas tak úplně hrozný. Víc má pravděpodobně jenom Arsa a ještě Ogre taky. No a jeho medvěd, to se nepočítá, a Kanka. Ale ty mají všichni mají tak podobně. Wow, dostal opravdu za 600. Já myslím, že opravdu za 600 dostal. Uhybej, Manfredo, uhybej. Vidíte, jak mě zachránil ten evasion? Vidíte, jak mě zachránil? A díky tomu jsem opět přežil. A samozřejmě jsem tam zase nasekal paseku. Teďka, když někoho krytnu za 600, tak mu to sebere 3/4 životu. Jo? Ale samozřejmě zase odvíjí se to od toho, že někoho krytnete, protože když nikoho nekrytnete, tak samozřejmě nikomu tolik životů neseberete. Jako třeba teďka, nekrytnul jsem ho, takže jsem ho nezabil na jednu ránu. A co je na tom krytu ještě dobrý, je, že se promítá i samozřejmě do vašeho lifestylu, jo? Takže když někoho krytnete, tak se procento celého toho krytu se vlastně vyhýlujete zpátky, vidíte 855. Takže samozřejmě ta creepa neměla 855 životů, takže jsem se nemohl 15% toho vyhýlovat, ale víte, jak to funguje samozřejmě. Teď jsem možná trošku přesunil své síly, jo, ale to jsem doufal, že mi hodí imprisonment. Naštěstí Kanka tam nehodil torrent, ale padlo tam gyrocopter volty, až teďka tam hodil torrent. Nevím, proč tak dlouho čekal, asi nevěděl přesně, jak dlouho ten imprisonment trvá. Ale z nějakého důvodu už od 15. minuty v podstatě bojujeme jako tým, což mi úplně nutně nevadí, jo. Ale možná bychom měli trošku víc pushovat třeba dolní lineu, získat trošku víc té mapy, jo.
A už se je poměrně nafarmenej teda, jak byl celou dobu v džungli. Ale to já taky a to jsem celou dobu v džungli nebyl. Bylo to daleko zábavnější. Teď, já nevím, jestli jsem tu Mordredu viděl, ale pravděpodobně jsem tu Degru měl hodit jí, aby umřela. Tý Traxe. Dodge, ne. Zachrání mě. Living Armor, zachrání v vozovkách samozřejmě. A teďka jsem se rozhodl, že takhle by to nešlo. Je tam moc spellů, který dávají disable, jako je Kankova loď, která taky samozřejmě dává damage, jeho torrent, Ogrův stun, Gyrokopterovo ulti, který taky dává damage, to znamená, že si koupím BKBčko. A to je to nejlepší, co můžete udělat, protože ochrání mě to před všema stunama, to znamená, že mi to nezabrání útočit. A to je hlavní věc, který se chcete vyhnout. Je to, abyste nemohli útočit za Mordorem, protože když nemůžete útočit, nemůžete dávat krity a tím pádem nemůžete ani lifestealat. Vidíte můj bešer. Nádhera. A je mrtvej. To znamená, že když naběhnu do fajtu, někam se blinknu k někomu a já mám vlastně medvěda, protože Rubik mu ho ukradl. 600. A je mrtvej. Nekompromisně. Blinknu se do fajtu, nahodím BKBčko, budu mít na nějakých 10 sekund na první runu. Teďka nevím, co si ten Ogrimežaj myslel, ale zaplatil za to. Asi chtěl zabít toho Obsidian Destroyera, což se mu, nebo Outworld Devourer, nebo jak se teďka jmenuje, což se mu málem povedlo, ale bych dokončil myšlenku. Portnu se tam, nahodím BKBčko a v podstatě si tam můžu dělat, co chci. Jediný, co mi můžou udělat, že mě ten medvěd může rootnout, nebo entanglenout. A Gyrokopterovo ulti mě zpomalí. Ale nikdo mi nemůže zabránit prostě v čistém útočení na někoho. Wow! A takhle se to hraje. A tohle si můžu dovolit hlavně kvůli tomu, že mám Poor Man's Shield, kvůli tomu, že mám Blur a kvůli tomu, že mám tolik early itemů, který přidávají poměrně slušný množství damage na to, kolik stojí. Za normální okolnosti, kdybych měl Battlefieldku, tak bych si na to pravděpodobně netroufl. S Battlefieldkou bych tam rozhodně neskočil. A tady je moje BKBčko. Její iniciace je na hrozně dlouhou vzdálenost, v podstatě záleží jenom na tisíc jeden, tak záleží na tom, na jakou vzdálenost máte samozřejmě ten Phantom Strike, tak na takovou vzdálenost můžete iniciovat a taky je to strašně dobrý divovací hrdina, jak jste si mohli všimnout. Na 14. levelu jsem se jim v podstatě portnul doprostřed báze a zabil, kdo to byl, Kanka. A zabil jsem jim Kanku v podstatě bez problému. Bylo to samozřejmě, uznávám, bylo to díky tomu, že jsem ho krytnul, ale v to samozřejmě doufáte, když hrajete s Mordredou, že se někam nateleportujete a krytnete a v podstatě instantně někoho zabijete. Takže je to, když se dostanete do téhle fáze hry, tak je to vážně sranda, protože v podstatě někomu hodíte Dagger, Phantom Strike a pak doufáte v kryt, držíte se stolu, protože jediné, co stačí vám, je jednou nakliknout pravým nepřítele a pak už nemusíte dělat vůbec nic a modlíte se, abyste dali kryt. Což, jako, je to v úvozovkách zábava, někdo by to mohl klasifikovat jako nudný, ale když se to povede, tak to potom samozřejmě oceníte. Já se trošku napiju. Takže, já jsem si přinesl BKBčko a nebo ne, vrátil jsem, ale odevzdal jsem Quellingbladu kurýrovi, protože tu už nepotřebuju. Farmit creepy moc nebudu a i kdyby, tak můj damage je teďka takovej, že Quellingbladu k tomu vážně nepotřebujete. Měli bychom zabít Roche, nevím proč to neděláme. My jsme teďka totiž, respektive Ursa je v takové fázi, že si myslí, že je nesmrtelný, to znamená, že tam může naběhnout všechny zabít, ale pokud tam budeme pořád takhle umírat, tak tím rozhodně nic nedocílíme. Jo? Měli bychom bojovat jako tým. Pořád Arsa není tak silný na to, aby tam naběh a všechny zabil. To bych já možná mohl udělat s BKBčkem, kdybych měl ještě jeden item. A samozřejmě, když jdete touhle cestou, když zvolíte tyhle itemy, Helm of Dominator a Skullbasher, tak potom si zakládáte na strašně dobrou budoucnost, protože ze Skullbasheru postavíte Abyssal Bladeu. V podstatě jediný, co k tomu potřebujete, je ta.
Sacred Relic, Abyssal Blade samozřejmě má pořád ten samý efekt, že můžete někoho stunout, ale náhodně, ale taky můžete na někoho kliknout a stunout ho, což funguje i přes, nevím, proč si nikdo nevšímá toho regenu, nevím, jestli se tam zasekneme něco takového, což, wow, tady to bylo fakt pěkný. Ale abych dokončil myšlenku, tak se tam vrátím znova. Tak. Z toho Skullbasheru postavíte Abyssal Blade, kterou můžete na někoho nakliknout a stunun ho, což funguje i přes BKBčko. A z Helm of Dominator potom můžete postavit Satanic, což je strašně moc lifesteal. Teďka. Jo. Vidím Ogra, portu se k němu na poměrně slušnou vzdálenost. Teďka vidíte, že on v podstatě co by mohl udělat je nahodit mi stun a utíct. Jo? S největší pravděpodobností by se mu to stejně nepovedlo, ale může se o to pokusit. To znamená, že já teďka se třesu na to, až uvidím animaci toho jeho stunu a abych těsně předtím nahodil BKBčko a on mě nemohl stunout. Ale všichni jste viděli, co se stane. Stane se to, že já se na to tak třesu. Vidíte, on se otočil, už mi to chtěl nahodit, já nahodil BKBčko, ale v tu chvíli jsem ho stunul. Takže to bylo naprosto zbytečný. Ale ta Mortreda vypadá hodně, hodně hrozivě. Bohužel jsem si ho vyplejtval, ale není to zas tak velký problém. Bylo by to fakt pěkný, kdybych ho, jako když jsem ho stunul, tak to bylo, byl to stun vážně v tu pravou chvíli, protože jinak on by mě stunul. Ne, že by mi to zabránilo ho zabít, ale stejně. Ale takhle to mohlo být jako daleko hezčí, takový to, že těsně předtím, než on vám nahodí stun, vy nahodíte BKBčko, on nemůže utíct. Chtěl jsem si s tím trošku pohrát a trošku mi to náhodný generátor čísel zkazil. Ale to se nedá nic dělat. Arsa má sice pořád víc creepů než já, ale to je tím, že většina z nich jsou neutrálové v džungli a já mám o 3500 větší network. A to je samozřejmě to, oč tady kráčí. A mám dokonce monster kill, tak uvidíme, jestli se dostanu na godlike. Ale pravděpodobně ne. I když teďka bych mohl. Dagger, teleport, yeah, on ho imprisonment, no. To byla chyba. Pojď, kryt. Ne, já chci godlike. Teď už si s nima v podstatě jenom hrajeme. Pravděpodobně už zůstaneme v bázi a zničíme jim tady tu dolní vlnu. Haha, žádný takový. Mrtvá, no tak. Není mrtvá, jo? A to jsem jí dal dva kryty. Jak to udělala, sakra? Tak, godlike. To jsem přesně chtěl. To přišlo divný, protože jsem myslel, že jsem jí poměrně zakrytoval, ale to nevadí. Prostě pokračuju dál. Dagger, blink a zabíjení a mám pořád plný životy. Je to hlavně díky tomu, že jsem ve vhodnou chvíli zapnul BKBčko a hlavně díky mýmu lifestealu a taky přirozenému talentu pro uhýbání útoku, dalo by se říct, protože tam do mě šly i nějaký věšky. Jo, a ještě taky Living Armor Trient Protectora, což dělá toho mýho hrdinu ještě ideálnějšího na to, abych divoval nepřítele skrz věšky a fontány a vše možné věci. Evasion, Living Armor a Lifesteal, to je naprosto ideální kombinace pro tenhle styl hraní. Samozřejmě, teďka už je, asi nepustíme z fontány. Takže, tohle byla hra za Mordredu. Většinou, když mám dobrý hry za Mordredu, tak probíhají tímhle stylem, že já se prostě nafarmím. Já to jsem ani nefarmil zas tak dlouho, jo. A ten umřel. Ale já tady prostě jenom dorazím. To jsem ani nefarmil zas tak dlouho. V podstatě jsem byl jenom 15 minut sám na... Ani ne, 10 minut jsem byl sám na leně. A pak už jsem bojoval s týmem, přesně podle toho, jak jsem se rozhodl, že to udělám. Když mám takovej build na to, tak proč bych to neudělal? A oni to prostě neustáli, myslím, že to bylo taky, na to měl samozřejmě vliv to, že nahoře spolu byla na léně Traxa a Kanka. Jo? A Traxa, kdyby jí Kanka nebral creepy, nebo naopak, tak by samozřejmě, když to sečtete 67 plus 38, tak by teďka měla asi 105 creepů. Jo?
ta Atraxa zhruba, když samozřejmě předpokládám, že by všechny trefila, který dal Kanka. Není to samozřejmě úplně přesný počítání, ale víte, co se tím snažím říct. Taky by pomohlo, kdyby Traxa čtyřikrát neumřela teda, jo. Ale s tím pravděpodobně nemohla nic dělat. Ne. Neumírej. Neumírej, víte, jak jsem se vyhyloval tím krytem tam a už mám Abyssal Blade. To znamená, že dokonce jsem ji tam použil už na někoho, ale já jsem se tak zakecal, že jsem na to úplně zapomněl. Ale můžete tím dobře někoho stunout, když chcete. A taky vám to přidává plus 60 ještě navíc damage, když si koupíte Secret Relic. Takže je to Skullbasher plus ten Secret Relic a je to 100 damage, jo? To je opravdu hodně s Mordredou. 100 damage, když počítáte ten crit. Normální crity se většinou nepočítají z tohohle druhého zeleného bonusového čísla, jo? Jenom z toho základního. Ale Mordrediny crity se počítají naprosto ze všeho. Teď si tady opravdu hraju s ohněm, ale pravděpodobně je mi jedno, jestli umřu nebo ne. Proto tady diveuju jak divej, ale vyplejtoval jsem si blbě BKBčko. A za druhou stranu jsem se bál, že když tam portnu a nenahodím BKBčko, tak ten Ogre Mage Hand mě tam stunne. A já nevyhnutelně umřu pod pekelným ohněm Fontány? Fontány, nebo Bůh ví, co to Fontána střílí. Prostě jsem se bál toho, že bych umřel. Arsa umře, ne! Ale ještě já mezi tím někoho zabiju. A musím samozřejmě doufat vyklid. Nevím, proč jsem nepoužil Abyssalku na někoho, ale to jsem měl udělat. Ne, nech mě bejt, jděte pryč. A teď jsem použil Abyssalku. Za 1250 kryt. Za 1250. Tohle je Rubik, mimochodem, jo. Pokud si říkáte, co na mým týmu dělá Lone Druid, tak Rubikovi se podařilo ukrást jak Lone Druidovo ulti, tak Lone Druidovo Summon Spirit Bear. Takže jsme měli chvíli jak medvěda vlastního jako ochočenýho, tak medvěda vlastního jako hrdinu. Což je samozřejmě inkonsekventní, ale inkonsekvenční, jsem to chtěl říct, ale pořád je to zajímavý. A vidíte, že Mordredě opravdu stačí málo. V té fázi, kdy jsem nejvíc ownil a nejvíc zabíjel, tak jsem neměl za stolik itemů. A tady to vypadá zle. Tady to vypadá zle. Uběgaj. Ne. Nakonec mě zabije. Mrcha. Ale to se nedá nic dělat. Ani jsem neměl peníze na to, abych si koupil Boots of Travel. Takže to je moje první smrt. 13, 13, 1, 13. Sakra. Mohlo to být 13.013, ale takhle je aspoň 1.3.1.1, jo, tak to není zase tak hezký, já jsem si myslel, že je to 1.3.1.3.1, ale to bych musel mít 31 asistů, což nemám. Ještě není konec, ale většinou tahle hra už bude probíhat tímhle stylem. A takhle to funguje. Týhle části už dokážu zabít lidi na jednu ránu, v podstatě. Rozhodně nějakou Traxu bych zabil na jednu ránu, možná i Gyrocoptera bych zabil na jednu ránu, když ten měl poměrně dost životu, ale jo, tak ten nemá vůbec nic, to bych klidně zabil, tento pravděpodobně už tak jako trošku lehce vzdal, ale pamatuju si, že tady se ještě na konci hry stane něco zajímavého. Myslím, že nějak něco strašně hustýho, já si to moc nepamatuju, jenom pamatuju si to jenom kvůli tomu, to byla jediná věc, kterou jsem si z toho pamatoval, protože to je taky asi tak 3-4 měsíce starý replay, ale myslím, že to nastane teďka, kdy jsme v té finální fázi. Já samozřejmě jako obvykle půjdu na ně, ten šípy mě nespomalujou, nebo nic mi nemůžou udělat, protože jsem měl BKBčko, stun, mrtvej, ne! Myslím, že to mě Rubik dokonce forstafnul dopředu. Abych se ho snažil zabít. Což se bohužel, jo, teďka se to stane. Teďka do mě všichni začnou útočit. Jo, ale já krituju, lifestealuju a oni mi nemůžou vůbec nic udělat. Pak mi nahodí Living Armor, mi nahodí strom a já pořád krituju a healuju se. A nakonec přežiju. Takže to byla asi ta hustá část. Nakonec. Každopádně vám děkuju, že jste se dívali na dnešní video. Tohle byla Mordreda, neboli Phantom Assassin. 18.1, poměrně slušný. 597, 713.
Doufám, že se vám to líbilo a uvidíme se příště. Mějte se.